Pan Červenka. Mě se tam by zajímalo, si vysvětlujete to, že neexistuje žádný mezinárodní systém jakých dlužníků dostat majetek, protože ho mám uvedit, prostě ty druhý rádku jsou prvá osoba, učím si od někoho, budu mít majetek, takže to exekutoře nezapadnu to. Dneska třeba Itálie má, přitom má veliký zásoby zlata, má státní majetek a takhle, tak proč prostě, třeba neprodá to zlato a neuhrazí ty svoje dluhy. Tak samozřejmě, že v rámci nějakého státu je jurisdikce, kdy vy, když jste oprávněný věřitel, tak to dáte k soudu, soud povolá exekutora, exekutor přijde, vezme vám to. V těch mezinárodních vztazích není nějaký nadsoud nebo nějaká globální vláda, která by disponovala pravomocí toto učinit a disponovala ozbrojenými silami, které by to učinily. Takže v mezinárodních vztazích se vymáhají ty pohledávky obtížně. Často se vy můžete, když byste byl banka nebo penzijní fond a Řecku by vám zůstal dlužný dluhopis a nepřistoupil byste na nějaký ty jejich čakry s výměnou za papír, který má splatnost kdo ví kdy a větší objem a tak dále, a trval byste na svém dluhopisu, tak vy máte právo u soudu uplatnit svoji pohledávku, až na to, že jenom u našeho soudu. Můžete to zkusit u řeckého, ale tam by vám to asi bylo málo platné. U našeho soudu by ten soud řekl, ano, pan Červenka má oprávněnou pohledávku, nařizujeme exekuci majetku řecké vlády na tomto území. Problém je, že na tomto území je málo majetku řecké vlády. Byly případy, kdy Rusko bylo dlužníkem klubu věřitelů, mezi těmi věřiteli byla Francie. A když potom některý z těch věřitelů šel k francouzskému soudu a řekl, já navrhuji exekuci ruského majetku, ruského míněno ruského státu, ne nějakých soukromých osob. Tak se stalo, že Rusko mělo stíhačku na nějaké letecké přehlídce v Paříži a v ten moment tam ten exekutor přišel a tu nálepku tam dal. Ale toho řeckého majetku v cizině u nás v Německu je pomálu. Možná ambasáda, opravdu toho moc není. To znamená, v mezinárodních vztazích se ty závazky vymáhají obtížněji. První věc je, že se zabaví ten majetek, co je na tom území. Druhá věc je, že na ně uvalíte nějaké politické sankce, že je přestanete zvát na oběd a na setkání. Druhá věc je, že se udělá nějaký ekonomický nátlak, embargo. Ano, a nejzazší forma pokračování této diplomacie je samozřejmě válka. Že když máte pocit, že oni zadržují váš majetek, že tam sedí na nějakém zlatě, který je v podstatě vaše, tak budete si ho vzít, ale musíte na to mít armádu samozřejmě. To bez toho to asi nepůjde, protože oni by se mohli bránit. Tak je možné, že třeba ty věřitelé, co jako koupili řecké dluhopisy, jak to můžu donutit jako k tomu prominutí části svých pohledávek? Oni nemají možnost. Oni to dělají dobrovolně, jak říkám, oni nemají tu armádu, takže představte si, že vy byste držel řecký dluhopis a teď by vám řecká vláda řekla, a nechcete to vyměnit za nějaký dluhopis, který bude mít 20% donuty a bude splatný v roce 2050, a vy máte dvě možnosti. Buď řeknete, ne, já trvám na svém dluhopisu, tady to je dluhopis, který já chci zítra splatit, a nebo přistoupíte na tuhle tu dohodu. Pokud budete lpět na svým, tak možná se vám povede ty peníze skutečně získat, anebo taky ne. No a zřejmě velká část těch věřitelů si řekla, nám se to z nich asi nepovede získat, armádu nemáme, takže stejně bychom nedostali nic, tak to vyměníme za tady tu prázdnou věc. Já jsem myslel v případě, že by na to jako trvali, co by se dělo? No když by na to natvrdo trvali, tak by přišel den splatnosti a řecká vláda by jim řekla, omlouváme se, ale my teď nemáme, my vám to pošleme někdy v budoucnu a byli byste na tom stejně. A nebo budete mít štěstí a řecká vláda dostane nějakou další tranši od MMF nebo od eurozóny a vy budete najednou vítěz, že zatímco ostatní kejvli na tu výměnu, tak vy to dostanete. Ale jdete do toho rizika a sice vy se cítíte být oprávněným věřitelem, ale dostaňte to z nich, jo. Pak je tady ta věc, že spousty těch věřitelů, těch investičních fondů je pojištěný. A ty všichni
když jim to řecká vláda seškrtá na určitou míru, tak si zkasírujou peníze od těch pojišťoven a jsou na tom líp, než když nepřistoupí na nic a nedostali by nic od Řeků. Těch soukromých, to jsou oficiální mezinárodní měnový fond, navázaný pojišťovny a tak dál, z těch oni to dostanou, z Řecka ne. Je to složitá věc, ještě žádný ty pojistky na řecký dluh by si nebyly vyplacený, protože oni tam mají nějaký svůj board, ta asociace těch zajišťovatelů, který konstatuje, ano, to je bankrot, neboli pojistka se na to vztahuje, anebo řekne, to není bankrot, pojistka se na to nevztahuje. A teď je to otázka výkladu. Ty pojišťovny mají zájem tlačit na to, aby výrok té arbitráže nebo toho boardu byl, to není bankrot, oni dobrovolně to vyměnili, to není bankrot. A ti, co jim nebylo zaplaceno, budou trvat na tom, to je bankrot, protože nám to nebylo uhrazeno. Takže tam pak bude záviset na tom, kdo tam má jakou sílu. Jo? Goldman Sachs tam má nějakou sílu v tom, jestli se stanoví, že to je bankrot nebo že to není bankrot. Tyhle pojistky byly dost lehkomyslně prodávaný a kupovaný v době, kdy si nikdo nepředstavoval, že by k tomu bankrotu došlo. Oni se běžně prodávají ke komerčním dluhopisům, kde běžně jsou vyplácený, protože tu a tam někdo zkrachuje, defaultuje, není schopen splatit svoje závazky ze soukromých dluhopisů. A pak najednou to začali prodávat i k těm státním, velmi levně. A nikoho vůbec nenapadlo, že by kdy mohlo vlastně na to plnění dojít. A takže teď v tom ty pojišťovny mají vlastně obrovský potenciální dluh. Oni vybrali ty pojistky, které byly ale relativně levné. A teď by možná museli platit obrovské 100 miliardové částky, takže tam budou velké tlaky na to, aby to formálně nebylo označené jako bankrot. Navíc došlo po lehoučku k nacionalizaci těch dluhů. Když Řecko dostalo první tranši, Portugalsko, Irsko to stejný, tak těch 110 miliard eur uvolňovaných během 3 let šlo částečně na financování aktuálního deficitu a částečně na splacení starých dluhopisů, kterým zrovna vypršela lhůta splatnosti. V ten moment nějaký soukromý věřitel, držitel dluhopisů v roce 2010-11, šel za řeckou vládu a řekl, tady je můj dluhopis, je teď splatný. A ona mu ho splatila. Zatím vždycky, 2010-11. Splatila za ty peníze, které tam poslala eurozóna a Mezinárodní měnový fond. V tomto smyslu ten soukromník přestal být tím věřitelem, měl splaceno a ten dluh se přesunul do držení toho veřejnoprávního věřitele. Vlády Německa, vlády Francie, Mezinárodního měnového fondu. Ta další tranše, co mají dostat, dělá to stejné. Další nacionalizace probíhá skrze Evropskou centrální banku, která odkupuje tyto dluhopisy od komerčních bank, takže zase komerční banka nějaká prodá ten dluhopis, dostane hotovost a najednou ze soukromého věřitele je státní věřitel. Podstatná část toho řeckého dluhu se dostala de facto do veřejnoprávních rukou, do státních rukou, do rukou vlád, potažmo Evropské centrální banky. Takže tady to byl takový proces, docela dramatický proces, který probíhal v uplynulých dvou letech. Nacionalizace těch pohledávek. Jak by probíhalo, jak by se stanovovaly ty kurzy těch nových měn vzhledem teda k euru, řekněme, přijde drachma, kolik bude stát, jak se to... Já bych v takové situaci doporučil odlišný postup pro země, která je takzvaně problémová, takzvaně na jihu, a odlišný postup pro země, která je takzvaně severní. Případně Černá Hora. Černá Hora je v situaci, že ona by mohla na začátku vyměnit lidem jednak jedný, a ono by všechno zůstalo jednak jedný, mohli by držet třeba týden fixní kurz, anebo od počátku mít floating, a teď by se to nějak vyvíjelo, tak jako se koruna občas i 25-10, občas 25-5 vyvíjela.
Tento postup bych doporučil i kdyby měnovou obvyklu dělalo Německo nebo Finsko. Od začátku mít volně plovoucí kurz, který by postupně začal asi posilovat, tak jak by tam všichni si chtěli investovat a nebo kupovat ty nové marky nebo ty německý eura. Opačný postup bych doporučil těm Řeckům a Itálím. A sice dnem vyhlášení úředně devalvovat, to znamená ne jednak jedný, vyměnit lidem peníze jednak jedný, samozřejmě, aby si vytáhli jednak u jedný ze svých běžných účtů, jednak u jedný vyplácet platy ze státního rozpočtu a tak dále, ale kurz podrazit o nějakých těch 40, 30 nebo 50% a držet ho po nějakou dobu fixní. Tady bych jim doporučil i to, co se udělalo u nás v roce 90. Úmyslně trošku tu devalvaci podstřelit. To znamená udělat si jakýsi buffer, polštář se tomu tehdy u nás říkalo. Zajistit, že za každých okolností po té měně bude poptávka. Tím, že je oficiálně trošku podhodnocená, tak po ní je poptávka. A pokud ta země drží fixní kurz, a je po týměně poptávka, tak ta země postupně začíná kumulovat devizové rezervy, ze kterých buď může splácet starý druhy nebo něco. Každopádně z hlediska začátku a nějaké důvěryhodnosti bych spíš doporučil té zemi, aby měla fixní kurz, aby ho držela fixní. Myslím si, že... Co by se stalo, kdyby to nedrželo? Kdyby to nedržela, tak si myslím, že se tam každý bude bát investovat, nebude vidět, jak vytáhne zpátky ty svoje dividendy a zisky, a myslím si, že by to pro tu ekonomiku bylo horší. Ne, že by to nešlo začít hnedka s floatingem, ale floating je experiment založený na umělé měně, že jo? My už nejsme v systému zlatého standardu. Ve zlatém standardu to zlato je ta kotva, k tomu zlatu je ta měna fixní. Tady říct, já tady vydávám papírky a trhu odhadni si, kolik za to chceš platit, eur, korun a tak dále, je... Myslím si, že by ta země to neustála, zatímco u těch bohatších nebo severních se každý bude očekávat to posílení. To znamená, každý tu měnu bude chtít a můžou ji nechat zhodnocovat. Tak v případě toho Řecka naopak, každý bude očekávat devalvaci a nebude vědět, to skončí. Tak bych doporučil po nějakou dobu držet fixní kurz, ale včas ho opustit, aby to nedopadlo jak u nás v roce 96-7, kdy naopak centrální banka nesmyslně se snažila udržet kurz v momentě, kdy nastal odliv nějakých peněz a dividend a zbytečně centrální banka stáhla oběživo a způsobila de facto měnovou krizi v tom roce 97. Takže bych doporučil jim na začátku stanovit nějaký fixní podstřelený kurz a držet ho nějakou dobu, půl roku, rok, dva roky, a pak, jakmile by se vrátila důvěra v tu měnu při tom daném kurzu, tak zavčas opustit fixní kurz. Můžu jenom ještě se zeptat, co by se událo, když by to Řecko nechali být? Co by se stalo s Evropou? Jak by mě vyhrožilo, že by to byl průšvih pro celou Evropu, pro ty banky? Teď myslíte nechat být jako... To Řecko nedávat mu peníze, ať jo, prostě se s tím nějak vypořádá samo. Ale co by se stalo s těma věřitelama, byl by to takový problém pro ty banky evropské, pro státy, zkrachovalo by euro celý, nebo... Já si myslím, že... To by se mohlo udát hypoteticky. To je problém Řecka, jo? V momentě, samozřejmě, že to je problém Řecka, ale Řecko je v problémech, není schopné splácet dluhopisy, je de facto v bankrotu. Ale ono je v problému eura. Ono je jak ve svírací kazajce v tom euru. Zatímco na Islandu měli taky finanční krizi, taky byli blízko bankrotu, tak jejich měna ztratila polovinu hodnoty. Proto si najednou Češi mohli dovolit tam jet na dovolenou a užívat si, a rybáři a výrobci alumínia a všeho měli žně, když mohli prodávat na zahraničních trzích se slevou, dobít nový trhy a tak dále.
Takže situace na Islandu je teď taková, že ta ekonomika roste, má přebytek. Když se páme do Řecka, to je dušený, přidušovaný, dušený tou společnou měnou. Ono nemůže reagovat depreciací, protože má pořád tu jednu marutu, je to jedno euro. Takže to je řecký problém. A dokud bude mít to euro, tak se bude potácet v té strašné situaci, že jejich ekonomika neroste, klesá, naopak z ní odchází studenti pryč, nebo z ní odchází biznismeni. Takže dochází k takovému klinči jakoby ze dvou stran. Ubývá těch, co tam něco platí vládě, a přibývá těch, co jsou na vládě závislí. A ekonomika nedostává žádný impuls k tomu, aby rostla, když je uměle drahá skrze euro pro všechny. Neboli, já bych doporučil samozřejmě Řekům okamžitě udělat si svoji měnu. Tím se dostat z těch problémů. A zavedení měny je evidentně porušení evropských smluv. To znamená, zbytek EU může říct, vy jste porušili smlouvu, my už vás nepovažujeme za členy EU. Nelze jenom tak se vyvázat podle smlouvy z eura. Tak hloupě je ta smlouva napsaná. Takže porušení smlouvy je prostě porušení celé smlouvy, takže to může být ostatními považováno za ukončení členství v EU. A naštěstí pro Řecko, jak tvrdíme my, oni mají jinou smlouvu o evropském hospodářském prostoru zajištěn ten volný pohyb zboží. Takže ten rozpad, to jejich opuštění eura by asi znamenalo de facto opuštění EU. Jinými slovy, že by si zřejmě řekli ostatní státy, Němci a Dánové, oni nám zůstali dlužní cenný papíry nebo našim penzijním fondům a tak dále, tak my jim tam přece teď jako blbci nebudeme dál posílat nějaký strukturální a zemědělský fondy. V ten moment samozřejmě i Řeci přestanou platit do bruselského rozpočtu, nebudou mít z čeho. Oni tam platí teď z těch půjček takhle, že jo. A v ten moment teda přestanou platit, taky si řeknou, proč bychom si měli dál přimíchávat nesmyslný biopaliva a tak dále. A de facto nezbude z té Evropské unie v Řecku nic. Což by jim jenom prospělo, bych řekl. Jo. Ale zároveň by to znamenalo zřejmě rychlý odchod i těch dalších problémových zemí jihu. Protože najednou by všichni viděli, aha, teď už to nastalo v Řecku, takže to asi nastane i ve Španělsku, v Itálii, v Portugalsku. A myslím si, že to v takovém případě bude lavinou. Že budeme mít unikátní historickou příležitost sledovat ten rozpad tak jako velmi nablízko a živě. Ten první krok, já se omlouvám, ten první krok udělat, tak to se bojí Řecko, nebo Unie jim, tím, že jim posílá ty peníze, tak se to snaží oddálit, protože mně to přijde všechno postavené na hlavu. Protože to řešení by bylo nejspíš někde jinde, ale ne v tom, co se děje. Jasně, já si myslím, že problém je trošku demoralizace Řecka. A demoralizace stejně tak Řecka jako České republiky a dalších zemí. Ty lidi si zvykli na takový divný systém, čerpat ty peníze z těch evropských fondů, čekat, co jim přijde za rozkaz zhora a tak dále. To znamená, představte si Řecko. Já neznám detaily Řecka, neznám místní politiky, ale představuju si je jako takový Špidly a Nečase. A teď nikdo z nich nemá ten leadership říct, jdu do voleb a mým programem je osamostatní měny, bude to ozdravný a tak dále, vrátíme se na růstovou dráhu, budeme zase nezávislí. Nikdo z nich nemá tam tady ten leadership. Dokud to mít nebudou, tak se v tom budou plácat, tak bude to horší a horší a budou tam víc a víc posilovat všelijaké bojůvky a tak dále. A budou mít volby, jak to po těch volbách dopadne, těžko říct, bude asi tlak EU na to, aby nějaké v uvozovkách mainstreamové strany zase uplácely nějakou nesourodou vládu, neakceschopnou vládu. Ale dokud se Řecko nerozhodne samo se z toho vymanit, tak z toho nebude nikým jiným vymaněno, to prostě nejde. Takže dokud se tam neobjeví nějaký lídr, který si to vezme jako politický cíl, přesvědčí o tom lidi, tak se v tom budou takhle nešťastně plácat, tak jak to pozorujeme.
Ale já si velmi přeju, aby kdyby něco takového nastalo u nás, tak minimálně my budeme říkat nějaké naše názory. Možná tam je taky nějaká v úzovkách Strana svobodných občanů v tom Řecku, která zatím není moc slyšet, ale nebo tam taky není, že? Jaký má velký finanční lobby, jako je třeba Goldman Sachs Páku, aby přes Evropskou komisi dosadila lidi, kteří dělali před rokem manažery v této bance do čela státu, jako do čela Řecka, do čela Itálie, do čela Evropské centrální banky. Jak si to vysvětlujete tady tu možnost, že to prostě takhle je možný mimo demokratický mechanismus prostě? Ty lidi před dvěma lety pracovali v Goldman Sachs jako manažeři. A během dvou let, mimo voleb, mimo toho, že by někdy kandidovali, jsou najednou premiér Itálie, premiér Řecka a předseda centrální banky. To je taková záhada a my pozorujeme tady tu věc. Ty lidi nemusí být nutně spojený zrovna s Goldman Sachs. My jsme pozor... U nás... Pracovali tam, jo, ne, tíhle, jasně, ale třeba případ v Polsku, kdy byl takto v vozovkách instalován jako nikým nezvolený premiér Marek Belka, taky přišel z nějaký takovýhle finanční, mezinárodní, nadnárodní, stát, nadstátní instituce. A jsou situace, kdy ta otupená veřejnost odvyklá skutečné demokracii a navyklá na tu pseudodemokracii, tak má tendenci tento typ lidí podporovat. Vemte si, jak u nás vystřelila podpora Tošovskému, když byl instalován do čela vlády. Nebo Tůma, nikdo nevěděl, co on je, a všichni ho milovali. Nebo Fischer. U nás by takovým jako prototypem pro tuto roli byl Dlouhý samozřejmě. Ten dělá pro Goldman Sachs, nebo pro něco takového. A... Já se o něm taky uvažoval, že bude náš... No on všude, kde dělá nějaká přednosti, tak si dělal... Že bude náš eurokomisař. Českou on se vždycky tak všude hlásil, že by chtěl být guvernérem banky, ale tam narazil nějak. No. Takže tento typ lidí, kolem sebe nese takovou jako auru toho seriózního úředníka, neškodného, neideologického, a tak lidi na to skočí a dají mu nějakou politickou podporu v průzkume. A ten člověk pak vykonává tady ten svůj job. Mě zajímalo ten mechanismus prostě, jestli, jak si to vysvětlujete, že prostě to jde do různých států, a to prostě nemůže být náhoda. Náhoda ne, no oni mají konexe a na tu veřejnost, to, že najednou veřejnost bude říkat v průzkumech, jo, nám se líbí Dlouhý nebo nám se líbí Fischer, tak je to všechno takovou, ti lidé jsou někým vždycky tak trošku protežovaný ve smyslu, že jsou zvaný nějaký akce a lidi je pak vidějí kolem sebe. Jo, ten Tošovský, oni někdy tyhle lidi můžou být vytipovaní jako takový nikomu nevadící osoby. Jo, neviděl bych v tom nutně spiknutí, ale je to takový typ osob. Jo, jo. Mokrý hadr. Že to byla dobrá poznámka, protože, jak jste říkali, v tom Řecku nebyl žádný lídr, který by řekl, ano, já chci to změnit tím způsobem, jak byste říkal. Já myslím, že snad ten premiér chtěl to referendum nebo něco takového, že a potom právě došlo tady k tomu, že se tam dosadili ty lidi venku a jakoby, jak jste říkal, že někdo je tam dosadí, tak to byla ta otázka, že kdo má tu pravomoc říct, my si myslíme, že zrovna tenhle člověk by to měl dělat. Jo. A to se taky doporučí, vyrazujete peníze, když tam nebude dovolené. Možná děti to mají rozvaté povědí a dostávají filozofii. Jasně, ale kdo to jsou ty oni, že jo? Specifikum Evropské unie. Nikdo není z nich volený. Počínají od tý Ashton, přes Barroza a tak dále a tak dále. Nikdo není volený. Nikdo nebyl volen, nikde. Je
tak napadá tomu mechanismu, jestli to nebylo nějak takovým způsobem, jakože v tom parlamentu ty politici, kteří v podstatě kopou všichni za tu Evropskou unii společně, nesesadili vládu a pak nevytvořili v podstatě dočasnost, protože tam myslím ani potřebujou nějak veřejnost. A dohodli se mezi sebou, že teda další vláda prozatímní bude taková a taková. Tak se to myslím taky u nás byla, když padla vláda, tak se prostě dohodli politici mezi sebou. A ty samozřejmě mají všichni konexe na ty svý spolustraníky de facto z těch ostatních států. Třeba socialisti, kteří jsou poměrně propojení po celý Unii. Oni se nakonec na tom premiérovi samozřejmě musí ti poslanci domluvit. U nás se na Fischerovi dohodli, to byla vláda ČSSD a ODS. Ti tam měli svoje ministry, někteří z nich byli přímo členy strany, některý formálně ne. A ten nestraník v čele, ten Fischer, byl ten, který tam byl tou ČSSD a ODS nainstalovat. A oni rozhodovali, co ta vláda prosadí nebo neprosadí. A on byl takovou figurkou ve smyslu, že ty strany věděly, že on to rád vezme, že bude rád premiérem, že se mu to bude líbit a zároveň, že on nemůže dělat nic, než co oni mu dovolí. Někdy se stane, že tento typ člověka těm politikům jakoby přeroste přes hlavu. Stačí být pár měsíců ve vysokém postu, kde jakoby nic viditelně neskazíte. A najednou veřejnost, tak jak vidí ty reality show typu Barta a Usejdi, tak se k tomu upne jako k takový nějaký méně škodící jistotě. Ve smyslu, kdo nic nedělá, nic neskazí, ale aspoň nic neskazí. Teď neříkám, že to je spravedlivé nebo správné hodnocení většiny lidí, ale mám pocit, že tak toto funguje, že ten člověk upřímně v průzkumu řekne, ano, já si přeju Fischera na prezidenta, protože v hlavě má, že to byl přeci premiér, takže typově, proč by nemohl být prezident. A v té Itálii se taky nakonec ty strany v parlamentu, včetně zřejmě, nevím, jestli proto hlasovali Berlusconiho, anebo ta levice s někým dohromady, museli se nějak na tom Montim shodnout. Jestli jim ho doporučil ten nebo ten, jako to nevím, jo. Já bych jenom chtěl navázat na to, ale tím, že to mají obrovskou prostě moc ty média. Ty nám vytvořili Fischera, to o něm věděl lidí do těch, že byl prostě jako vytvářený obraz skvělýho úředníka, loajálního, který mu jde jenom blaho prostě země a ten pohled na něj v podstatě do společnosti zůstal nezmíněný. Nevěřím nějaký z těch knihy, ale média v současné době je prostě obrovská moc, když se podívám, co dělá Moravec, že jo, tak to víme, kolik asi uhodilo. Na druhou stranu ta média zase jako mají tendenci vyjít vstříc tomu vkusu toho diváka, takže si myslím, že to je jako vzájemný vztah. Pan Skalický asi se první hlásil. My jsme tady slyšeli velice zajímavou přednášku na možnost nebo na jaksi možnost řešení bankrotu eurozóny prostřednictvím toho oddělení měn jednotlivých v současné době členských států. Ale mě napadá ještě jedna cesta, která je trošičku ještě méně optimistická. Já se furt obávám toho, že ten takzvaně bohatý sever není až tak bohatý, protože samozřejmě porovnávání dluhu k HDP jednotlivých států je jedna věc. Ale porovnávání dluhů příslušných na hlavu jednotlivého občana je věc druhá a vychází diametrálně jinak. A já se bojím, aby celá Evropská unie nešla cestou pozorovaná Mugabeho, to znamená Rhodesie nebo chcete-li Zimbabwe. A tam víme, jak to dopadlo za těch od toho roku 80 nebo 79 až do toho dnešního hladomoru a do těch bilionových bankovek na nákup jednoho bochníku chleba. Já využiju, že mám mikrofon a objednal bych si pivo. Ty země jsou předlužené, samozřejmě, ale pokud je předlužený občan nebo soukromá banka, no tak to prochází standardním bankrotem. A proces konkurzu, proces bankrotu je řízený proces,
ve kterém ti věřitelé se domůžou aspoň části svých pohledávek. To znamená, když zkrachuje firma a vy jste nakoupil její dluhopisy, ona vám je dlužná, nebo vám dluží za dodávky, vy se přihlásíte do konkurzu a v takové situaci se rozprodá majetek té firmy, počká se, až doběhnou nějaké splatné její pohledávky za někým jiným a z toho jste postupně uspokojen. To znamená, měli by na to doplatit ty akcionáři, ale život jde dál. Proto bych se, jako samozřejmě, že někdy banky nerozumně dávají hypotéky a tak dále, ale to je normální, že se firmy mýlí, lidé mýlí, banky mýlí, ale v zásadě všechny tady ty soukromí zadlužení jsou s myšlenkou, že to je dluh na to, abych vydělal víc. Ta banka vám nedá jen tak, že si jako dávám nějakou částku, když vidí, že vám tam jdou pravidelné toky na účet, ze kterých si to nějak může soudit, že budete schopen splácet, nebo si to z nich pak bude schopná vzít v případě, že nebudete splácet nějakou exekucí mzdy, když vidí, že jste člověk pracující. Ale když jste podnikatel, no tak musíte předložit nějaký projekt, který samozřejmě pak může zkrachovat. Bude to nějaký dluh na hlavu, státního dluhu na hlavu. Státního dluhu, souhlasím, to je problém. Já myslel, že to, co nám posílá Kalousek tu složenku. Jo, přesně tohle, co myslím. A když to spočítáme v Německu, když to spočítáme v Česku, on v telké rozdíl není. No, to máte pravdu. Jo. Až na to, že Německo ty je z toho, že ačkoliv má vysoký dluh, tak je důvěryhodný, protože oni snižují deficit a jsou schopni bez potíží ten dluh splácet. A navíc tím z toho, jak všichni se bojí toho rozpadu, tak všichni očekávají, že po tom rozpadu to Německo bude to silnější, takže oni dostávají ten, oni si půjčují velmi levně. To je perfektní situace v situaci, kdy oni jsou odhodláni ten svůj deficit snižovat postupně na nulu, tak jak si dali do ústavy předloni. A to je skvělá kombinace se z problému dostat. Mít jasně nalajnováno snižování dluhu a zároveň mít bonus v tom, že na trhu dostávám levnej úrok. Tahle situace může být pro někoho jiného smrtící. Řekové byli v situaci, že po zavedení eura úroky tržní šly dolů a oni to využili k větším a větším zadlužování. Pokud je ale ten stát odhodlán deficit snižovat, navrch má ještě nižší úroky, tak se jim může povést se z toho dostat. V horší situaci řekl bych, že je Francie, no a samozřejmě Belgie, ta jako může zkrachovat dne a celá se rozpadnou. Když se rozpadlo Československo, tak bylo velmi jednoduché, aby ty nástupnické státy se dohodly, že 2,1:1 se budou dělit aktiva a pasiva. Byly nějaké hádky o aktiva státní banky československé, Češi pak mávli rukou nad nějakými 20 miliardami, o kterých viděli, že to ze Slováků nedostanou. Slováci mávli rukou nad tím, že jsme si nechali československou vlajku jako českou vlajku, i když se v dohodě udělal, že nikdo ji nebude používat. A nějak se to zahladilo. Státní federální dluh existoval ve výši asi 300 miliard, tak se rozdělil 200 miliard Češi, 100 miliard Slováci. Krom toho, kromě státního dluhu byly i pohledávky za zahraničím. Sice takový typu Libie a Kuba, ale byly nějaký pohledávky, že se pak odepisovaly nebo se to dostávalo, kdo ví čem, je druhá věc. Ale ten státní dluh federální byl nominálně tak nízký, že se dala rozumně udělat dohoda, když navrch existovaly aktiva. Ale a když ty země byly jasný, co je Česko, co je Slovensko. Představa, jak si to budou dělit nástupnické státy Belgie, když to dělá 20% HDP a komu bude patřit Brusel a okolí, kde se tvoří HDP, nevím, 30% celý Belgie, tak to bude mnohem horší. To nebude tak jednoduché dělení, jako že se sešel Klaus s Mečarem a dohodli nejdřív 2:1, pak kdyby se namrkovali a bylo to 2,1:1. To byla dobrá a jednoduchá dohoda. Belgičani na tom budou mnohem hůř samozřejmě. Takže myslím si, že Německo je na dobré cestě se z problému dostat, protože si dali do ústavy závazek vyrovnaného rozpočtu od roku 2016 a nastavili jasnou trajektorii, jak ho docílovat. Horší to bude mít Belgie, horší to bude mít Francie. Ti nejsou schopní takový disciplíny, Sarkozy se mu asi nepovede prosadit do ústavy tu dlouhou brzdu.
Já bych tomu ještě podotkl, že Merkelová si zřejmě někde přečetla, že teda měnová unie nemůže existovat bez fiskální unie. Zřejmě si to přečetla někde v Mandelovi nebo v Klausovi nebo někde, nevím. Tak si řekla, OK, měnovou unii musíme za každou cenu udržet, čímž pádem, to je jasný, musíme vytvořit fiskální unii. A uděláme smlouvu o fiskální unii, řekla. Ale ona nepochopila, co to je fiskální unie a co to není fiskální unie. Fiskální unie je třeba Velká Británie, nebo Německo, nebo Spojené státy. V tom smyslu, že když třeba Skotsko postihne nějaký asymetrický šok a najednou tam vzroste nezaměstnanost, zpomalí se skotský růst HDP, tak tím, že Velká Británie je fiskální unie, tak to znamená, že všichni obyvatelé, ať jsou Angličani nebo Skoti, platí daň z příjmu a jiný daně do Londýna. A Londýn vyplácí sociální dávky, dávky v nezaměstnanosti. To, že je hypoteticky Skotsko v útlumu, znamená, že je jakoby v deficitu. Kdybychom byli schopni pozorovat finanční toky a takhle narysovali čáru, tak vidíme, že jde ze Skotska do Londýna méně peněz. Protože jsou nezaměstnaní, neplatí daň z příjmu. A že jde z Londýna do Skotska víc peněz. A teď bychom byli schopni jakoby vypočítat rozdíl a zjistíme, Skotsko je v hlubokém deficitu. Ale oni jsou fiskální unie, takže Skotsko nemusí vydávat dluhopisy, nedostává se do dluhové pasti. Řeší to federální rozpočet, který to má zase kompenzovaný, že v Londýně to jde dobře. To je fiskální unie. Stejně tak, když v Sasku nebo v Durinsku bude útlum, tak Německo je fiskální unie. Když ve státě Indiana bude útlum, tak lidé z Indiany budou platit méně daní do federálního rozpočtu, dostávat z federálního víc peněz a nemusí dojít ke krachu. A to, co zavádí Angela Merkelová, je fiskální unie jenom názvem. Podstatou je to de facto fiskální protektorát. To, co naštěstí Nečas nepodepsal a ostatní podepsali, je, že oni podepsali, že když budou v deficitu, tak přijdou komisaři a poradci na ministerstvo financí a řeknou, tady ty daně zvýšíte, tady ty výdaje osekáte. A to samozřejmě nemusí dobře fungovat. To znamená, že poslouchat to, co nám budou diktovat z Bruselu, když víme, že to budou pravděpodobně rady špatný a že my bychom věděli rozumnější cesty, jak se s tím vyrovnat, to není fiskální unie, to je fiskální protektorát, to je diktát nějakých opatření z Bruselu, ale není to fiskální unie, která by mohla zachránit tu měnu. A v tom se Merkelová velmi mýlí. I kdyby ona poslala všude ty komisaře chytrý, který by řekli, tady zvýšíte tohle, tady snížíte tohle, tak příklad Řecka ukazuje, že ono to nefunguje takhle. Neboli, že Řeckou řeknou Řekům, vy si zvýšíte DPH v restauracích ze 7 na 24%. Ale představa, že díky tomu budou tolikrát větší daňový výnosy, je samozřejmě iluzorní. Jakmile jsou v pasti té jednotné měny, tak tady ty opatření nefungují. Fungovala by fiskální unie ve smyslu, jako že by to Řecko bylo tím Durinskem v Německu nebo tím Skotskem v Británii. Ale to nikdo nechce. To nechtějí, nevím, jestli to chtějí Němci, jako, jo, ale rozhodně to nechtějí ti Řekové. Rozhodně to nechce nikdo. Je to naprosto neprůchodný. Představa, že by přišla s takovouhle smlouvou, jako že od teďka daně z příjmu budou na úrovni EU rozhodovaný, vybíraný, že všechny dávky v nezaměstnanosti budou na úrovni EU, sociální dávky, důchody taky, protože ty důchody jsou podstatnou součástí fiskální unie v Británii i v Americe. Protože když najednou vám odplývají mladí lidi z Řecka a jdou třeba do Německa a zůstávají vám tam ty důchodci, tak máte doma fiskální problém. Když by to byl federální výdaj a příjem, tak se to nějak to, že ten člověk vydělává jinde, je naopak možná jako lepší, odvádí vyšší daně, když pracuje v Německu, než kdyby dělal v Řecku. Ale toto není to, co by, to by teoreticky vzato podle Mandela zachránilo tu měnovou oblast. Ty problémy by se řešily tím, že by ten deficit byl skryt a vykompenzovávám přes federální rozpočet. A oni se mýlí tím, když si myslí, že vytváří fiskální unii. Oni ji nevytváří. Kdybych si teď dneska vzor srpejštěho reflexu, on říká takovou věc, že fiskální unie,
je víceméně zásěpta, že cílem toho je politická unifikace Evropy, že prostě nikdo nemůže počítat s tím, že tady ta fiskální unie bude fungovat, že to je politika. Politici, že to je jenom prostředek k tomu, aby se podepsala nějaká smlouva, protože jiný vzniklo Evropské federace. Mimochodem je zajímavý, že ten rozhovor s ním dělal poradce, poslance za TOP 09 Chvada. No, to asi nebude mít radost. Ta fiskální smlouva na jednu stranu, někdo říká, ona je bezcenná. Za prvé, že nevytváří fiskální unii, že vytváří tady ten diktát, ale jim se nepovedlo protlačit, aby byla součástí smluv EU. Tím pádem je to separátní smlouva, kterou lze takhle vypovědět s běžnou výpovědní lhutou. Takže já říkám, je dobře, že to Nečas nepodepsal. Představme si, že nám zítra zavedou euro nebo za rok, že svobodní se dostanou 2016 ku vládě, budou chtít vyrovnat rozpočet a přijde ten diktát z Bruselu. Tak samozřejmě my okamžitě vypovíme tu smlouvu, když by ji dneska Nečas podepsal. Naštěstí nepodepsal, kdyby. Ta smlouva jde jednoduše vypovědět. Kdyby byla součástí evropského práva smluv, že by se za ratifikací zaintegrovala do smluv, tak to znamená, že vypovědět jí znamená vypovědět celou EU. A to je komplikace, to se každému nechce a tak dále, nenajde se proto shoda. Takže to, co zabetonujou do smluv EU, má trvalejší platnost samozřejmě. To je něco jako zabetonovat to do ústavy, tak to hned tak nezměníte. To se jim ale nepovedlo. Mají to v separátní smlouvě, takže nezískali nic moc. Proto někdo říká, profesor Bednář říkal, no oni se budou snažit nějakým trikem to začlenit do evropského práva. Jakože se přidá malýma písmenkama do smlouvy o přistoupení Chorvatska nebo něčeho takového, malou větou, a smluvní strany souhlasí s tím, že se fiskální kompakt začlenuje do evropského práva. Nikdo si toho nevšimne, každý řekne, no a co, a už to tam bude. To pak bude problém, samozřejmě. Tak asi Martin se hlásil víc, jako intenzivně, nebo... Můžete na té taková hruza opravdu toto? Já jsem viděl takový video, kde v té fiskální smlouvě se tvrdilo, že tam normálně zavazujeme ty strany, co to podepíšou, odesla do 7 kalendářních dnů prostě určitý obnos, prostě bez nějakého odvolání. Prostě já nevím, jestli to je pravda, ale... To je jiná zase smlouva strašná. Oni nás zavalili totiž několika strašnýma smlouvama najednou. Ta, o který vy mluvíte, ta se jmenuje Smlouva o založení Evropského stabilizačního mechanismu, zkráceně SMM. To video je naprosto pravdivý, v té smlouvě to je. Teď navíc podle té smlouvy všichni tam mají ty potentáti imunitu a všechno tajné a tak dále. A to je smlouva, kterou mezi sebou uzavřeli členové eurozóny. Z té je zatím Česká republika taky mimo. A my jsme několikrát bojovali před Senátem proti tomu, aby se vůbec dal do budoucna mandát k tomu, aby Česká republika mohla být součástí. Je to ale strašně komplikovaný, museli jsme bojovat ještě proti jiný smlouvě, která k týhle otvírá cestu, neboli ke změně smlouvy o Evropské unii. Je to strašně komplikovaný. Lidi se v tom ztrácí. A my jsme naštěstí mimo smlouvy o Evropském stabilizačním mechanismu. Jsme naštěstí i mimo tu fiskální smlouvu, ale pořád je tady to riziko, že do toho spadneme samozřejmě. No, jak jsem mluvil o tom, že oni teda budou chtít zakomponovat smlouvu do toho evropského práva, tak podle mě mají mnohem lepší způsob než tu oficiální ratifikaci, a ten způsob, o kterém vlastně většina lidí ani neví, je podle mě ten nejneúspěšnější, a to je přes ten Evropský soudní dvůr, který opakovaně má úplně proti tomu, co říká to psané právo, a je to vlastně velice eurovýrská instituce už od začátku. Vlastně to je nápad, že evropské právo je nad vším právem v Evropské unii, je nápad Evropského soudního dvora, to tak nebylo vůbec zamýšlený od začátku a tak dále. A pak jsem chtěl ještě poznámku k tomu Mandelovi. Podle mě, podle té jeho teorie, to nemůže fungovat ani při té fiskální unii, pokud není dostatečná mobilita těch pracovníků. Jednak k té první otázce, Evropský soudní dvůr. Ta smlouva jakoby je teda mimo EU, ale hemží se to v ní slovem EU. Ta smlouva zmocňuje Evropskou komisi k tomu, aby dělala tamto a tamto. Neboli oni si mezi sebou uzavřeli smlouvu a zneužívají na to společné instituce EU.
to není fér, to by měla naše česká vláda napadnout, jak to, že my tamhle platíme Evropskou komisi na nějaký v uvozovkách naše společné záležitosti EU a ona bude pracovat, protože ji zmocnili nějaký jiný státy. To je jako kdybychom si my tady mezi sebou odhlasovali, že bude pro nás něco dělat americká vláda, to je, nebo někdo jiný. To je prostě absurdní situace, kdy ta smlouva formálně je mimo EU, ale tváří se v podstatě i těma institucema, které mají vykonávat věci, soudním dvorem, Evropskou komisí, jako smlouva EU. To je něco, co by za normálních okolností měl každý premiér typu Cameron nebo Nečas napadnout, odmítnout, stěžovat si a říct si, ne, tak si udělat nějakou Evropskou komisi a arbitrážní soud mezi sebou, vy, signatáři fiskálního paktu. Posílejte si tam za svý peníze do těch zemí svoje poradce a ne za naše peníze nějaký zaměstnance Evropské komise. Takže v tomto ta smlouva je velmi nefér, ale už to je asi takový detail, že to neřeší nikdo. Jo, ale ten soud prostě řekne, to je součást právě Evropské unie a je to z toho jasný? No jasně, a my pak řekneme, neuznáváme tady ten rozsudek, stejně jdeme pryč, takže proto si myslím, že je skvělý, že naše strana má shodu na tom, že chceme z toho stejně pryč, protože tam jsou takovéhle detaily, které by nás jenom zbytečně svazovaly. K té druhé otázce, jestli může ta fiskální unie fungovat, když není dostatečná mobilita pracovních sil, tak samozřejmě, že v tom Německu z Durinska do Saska se dá přejít, když není práce v Durinsku a přešlo milion lidí. Ze Skotska do Walesu do Anglie, mobilita pracovních sil není problém. Samozřejmě, že mobilita Řeků ven je těžší. Někdo může jít ven, když chce dělat zemědělskou brigádu, ale když někdo ztratí místo jako učitelka, tak asi nenajde snad do práci ve Finsku. Takže samozřejmě, že ta mobilita tu celou věc zhoršuje a ta fiskální unie bude mnohem méně funkční. Ona bude znamenat, že trvale jeden národ bude doplácet na druhý. Pokud je mobilita pracovních sil, tak nezaměstnaný přijde z jednoho koutu do druhého koutu a bude vydělávat peníze tam, bude platit do federálního rozpočtu, ale de facto si to stejně zaplatí nakonec ti Řekové sami až na to, že budou pracovat v Německu nebo ve Finsku. Když ta mobilita pracovních sil není, tak ta fiskální unie znamená, že doplácí jeden národ na jiný národ. A stejně to je latentní cesta k rozpadu. K rozpadu Rakouska-Uherska, k rozpadu čehokoliv, Jugoslávie. Takže ta fiskální unie může zachránit euro do té doby, než ho rozloží ta strašná řevnivost a žárlivost na to, že já doplácím na druhýho a ten doplácí tam na toho a tamhle je jeden penězovod a tamhle je druhý penězovod. Tu Evropskou unii to rozloží tak jako tak, samozřejmě. Ano. Takže prostě už se to, jestli historie pamatuje, takový příklad náhlého krachu, kdy stát by například byl schopen platit ty starobní volební důchody a všelijaký dávky. No, v historii jsme nikdy neměli státy, které by tak strašně vypláceli všelijaký dávky. Takže když nastal státní bankrot v minulosti, třikrát asi v Rakousku-Uhersku, tak to znamená, že stát nebyl schopný zaplatit ty staré dluhopisy, takže věřitelé přišli zkrátka. A na nějaký ty nezbytné výdaje státu, na nějaký ty 2% HDP, který tehdy ten stát potřeboval, se vždycky dali vytisknout ty peníze, dát někomu solný monopol a tak dále. To znamená, v historické době, jakoby 19. století a hlouběji, státní bankrot neznamenal pohromu, protože lidi nebyli na státu závislí tak jako dneska. Zkrachoval stát, tak si to tak lidi ve světnici řekli a dál tam živili tu svoji babičku. Státní bankrot welfare state, to bude nový zážitek. To je perogazie třeba, že jo? Tam už je 20 let státní bankrot, trvalej. A tam mají tam hladomor. No, tak řešili to nějakou dobu inflací, řešili to s národěním, když stát nemá kde brát, tak vezme ty farmy těm, co jako byli schopni a tak dále. Já nevím, jak dneska, podle mě už se to tam nějak stabilizovalo, inflace už není taková, nevím, jak tam hladoví a tak dále. Jsou státy, které jsou takový polostáty, že jo. Takže
To, ale myslím si, že i v Rodezii nebo v Zimbabwe, abychom byli politicky korektní, tak ti lidi jsou na státu mnohem méně závislí než lidi v Evropě. Jo, mají starou mámu, tak ji živějí. Mají děti, tak je posílají do školy a platí tu školu.